Dobré ráno, já se dneska budu dělat jedním směrem. Chtěl bych tady přivítat Michala Tošovského, což pokud čtete Facebook Kisku, tak asi víte, že je odbojovník na Open Data. A protože na Kisku se už 6 měsíců snažíme přijít na to, co dělat s Open Data a u nás teda v tom případě ve školství, tak doufám, že tady celý Apple Steam sedí a poslouchá a doufám, že to bude zajímavé i pro vás. A možná to, co vám připomene Michala Tošovského, pokud ho neznáte, tak jsou mapy kriminality, což nevím, jestli bude v prezentaci, protože to vlastně bylo v souvislosti s otevřenou společností, ale je to vlastně mapa, která řeší věci, které se dějí v Česku a jsou špatné. Možná si to můžete vygooglovat ještě teďka, než začne přednáška, a potom už můžete plně poslouchat Michala Tošovského. Předám slovo. Mám. Děkuji. A mikrofon nepředávám. Tak. Dobrý den. Nevím, jestli se s tím zžiju, že vás mám na obou stranách, ale tak budu se snažit. Trošku mě zarazilo teď na úvodu, když jsem se doslechl, že už půl roku přemýšlíte nad tím, co budete dělat s Open Data. Takže asi jste poměrně informovaní, co to otevřená data jsou. Je to tak? Víte, co jsou otevřená data? Co s nimi děláte? To je jenom vás 6. Aha, dobře, takže nevíte. Tak v tom případě dobře. Takže máme tady 6 poučených a pak tady máme zbytek možná také poučených, ale nikdo nekýval hlavou, takže uvidíme, jak to je. Dobře, já jsem se rozhodl, že vám na úvod řeknu trošku něco o tom, co dělá Fond Otakara Motejla, co vlastně my jakoby v té oblasti otevřených dat děláme a pak se můžeme bavit o tom, co to tedy vlastně ta otevřená data jsou, k čemu jsou, jaké je jejich využití, co už třeba dneska se díky nim dá jako vidět nebo nalézt. A rozhodně chci, abyste se cítili naprosto svobodní v tom mi klást otázky, kdykoliv vás napadne, radši než tak, aby jsme si nechávali nakonec nějaký jako prostor, tak ty otázky klaďte rovnou. Ta prezentace má sice nějaký jako začátek a konec, ale určitě se dokážeme jako v tom zorientovat a nějak tím jako proplout, abyste se doslechli během té hodiny a půl všechno, co já tedy považuji za podstatné. Tak, Fond Otakara Motejla. Je to trošičku složité, jsme považováni za samostatnou organizací, již nejsme, jsme pouze vlastně nějaký program v nadaci Open Society Fund, který má na starosti věnovat se právnímu státu, kvalitě fungování veřejné správy, jejímu ztransparentňování, čemuž se nadace věnovala dlouhodobě a před několika lety vytvořila tuhle značku v rámci svých aktivit. Nadace prostřednictvím fondu rozděluje peníze těm asi organizacím, které znáte, možná třeba někteří z vás, v některých z nich pracujete, jako jsou Transparency International, Oživení, Nesehnutí a mnohé další, které jakoby mají co dočinění s kvalitou fungování veřejné správy a taky s bojem proti korupci. Vlastně tím nejviditelnějším projektem, na kterým se nadace nebo fond podílí, je rekonstrukce státu v posledních letech. Kromě toho ale realizujeme taky vlastní projekty a ten největší jsou právě otevřená data. Tím důvodem, proč to tak je, je vlastně to, že otevřená data jsou poměrně nové téma. V českém prostředí asi tak 4, možná 5 let se o tom tématu nějakým způsobem mluví. A v době, kdy ve fondu jakoby si všimli tohoto tématu, já jsem tam ještě nebyl, tak začali klasicky hledat partnera pro to, aby se tomu tématu věnoval a žádného nenašli. Takže si prostě řekli, že když tady není žádný partner, kdo by otevřeným datům chtěl se věnovat a chtěl je prosazovat, tak to budeme dělat sami. A proto se fond věnuje i tomu přímému jakoby projektovému, těm projektovým aktivitám v oblasti otevřených dat. Začalo to tím, jenom úplně ve zkratce, že se podařilo někde v roce 2013 prosadit, vlastně přivést trošičku Českou republiku, vládu České republiky na to, aby se přihlásila k Open Government Partnership, což je taková jako mezinárodní iniciativa, jejíž jedním pilířem jsou právě otevřená data. A tím vlastně se tak jako podařilo do té veřejné správy zasít to,
že se otevřenými daty zabývá a že o tom přemýšlí, kromě toho, že taky samozřejmě je v té veřejné správě spousta otevřených hlav, které sledují, co se děje okolo nás a které by stejně s tou myšlenkou přišly, ale tohle, že jsme jakoby v tom rámci toho Open Government Partnership, je velmi jako užitečná věc. Projevuje se to v poslední době zejména tím, že že díky tomu se podařilo konečně dostat na stůl i nějaké legislativní ukotvení otevřených dat, což v podstatě byl nějaký jako cíl, což si myslím, že jako lze považovat docela za úspěch, že během 4 let od té prvotní myšlenky jsme došli do stavu, kdy teď zrovna v těchto dnech se projednává ve sněmovně novela zákona 106 o svobodném přístupu k informacím, která se týká otevřených dat a národního katalogu otevřených dat. Teď je mezi prvním a druhým čtením. Tak. A co my vlastně chceme s otevřenými daty dělat? My chceme, publikovali jsme takový manifest, ve kterém jsme na konci loňského roku shrnuli to, co nás vlastně čeká v tuhle chvíli, protože prosazením zákona úplně jako věci nekončí, ale spíš začínají. Je to, jako dá se říct, trošičku ta jednodušší část. My potřebujeme, aby se z toho pojmu otevřená data nestalo takové to jako prázdné slovo, které třeba všichni jako využívají a jako tváří se, že to dělají, a ve skutečnosti to tak není. Já se k tomu jako dostanu ještě později. A proto vlastně hodně těch našich aktivit ve chvíli, kdy jako je na obzoru přijetí té legislativy, bude směřovat k tomu, aby se nějakým způsobem to téma více dostalo na veřejnost, aby to téma se více dostalo do hlav lidí ve veřejné správě a aby to nebylo jenom téma veřejné správy na jedné straně a těch jakoby aktivistů, lidí, kteří mají zájem otevřená data na druhé straně, ale aby ideálně jako vznikl nějaký takový jako komunikační prostor, ve kterém by se všichni cítili nějak komfortně a spíš jakoby na rozvíjení otevřených dat a těch věcí, které díky nim vznikají, spolupracovali. Tak, tohle je přijetí té legislativy, jedno z témat, kterým se věnujeme, prosazení publikačního standardu. Je to nesmírně důležité, protože už teď, jakoby, i když otevřená data jsou něco poměrně nového, tak narážíme na to, že si pod tím představuje každý úplně něco jiného a to samozřejmě je špatně, takže naším cílem je trošičku jako přispívat k tomu, aby všichni, kdo se tomu tématu věnují u nás, tak aby vnímali ten pojem stejně a viděli za ním zhruba to též. Snažíme se taky nějakým způsobem přispívat tomu, aby se dostávala mezi lidi ta data, o která je největší zájem. Já nevím, jako nakolik jste informováni o tom, jaká jsou v současnosti dostupná otevřená data, ale v podstatě se tak jako říká, že kdekoliv, kde veřejná správa používá třeba nějaký jako CAPTCHA systém na blokování přístupu k datům, tak tam se ukazuje, že to jsou právě ta zajímavá otevřená data, nebo potenciálně otevřená data, ale otevřená nejsou. Dá se říct, že v každé oblasti, kde jako jsou nějaká zajímavá otevřená data, tak je taky někdo, tedy otevřená nějaká zajímavá data, která by bylo záhodno, aby byla otevřená, tak je také někdo, kdo v podstatě má víceméně v současnosti monopolní postavení na jejich využívání a vytváření nějakého zisku díky tomu, že ta data má, zatímco ostatní je nemají. A proto je potřeba vlastně se zaměřit na to, aby jsme se nezabývali jenom otevíráním těch dat, která jako je možno, kde někdo se uvolí, že jako bude publikovat, ale trošičku, řekněme, přitlačili na pilu a snažili se z veřejné správy dostat to, co je zajímavé. A poslední věc, jsem říkal, aby ta veřejná správa nebyla vlastně v nějakém protikladu nebo snaze se vyhýbat těm, kdo chtějí potenciálně ta data užívat, tak se snažíme pořádat akce, které právě přispívají tomu, aby na jedné straně se vědělo, co to je, aby byly vidět přínosy otevřených dat a aby ti, kdo otevřená data publikují, tak aby nebyli smutní z toho, že ta data publikují a pak je někdo nepoužívá. V letošním roce jsou to hlavně 3 akce, na které vás upozorňuji, protože z různých důvodů můžou být zajímavé třeba i pro vás, vzhledem k tomu, že se pohybujete v té informační oblasti. První z nich bude Open Data Expo, což bude takový první pokus. Chceme uspořádat setkání právě všech těch publikujících subjektů, kterých je v současné době
Česku kolem 30 až 50, podle toho, jak se to vezme, subjektů nějakých institucí veřejné správy, které mají něco, čemu říkají otevřená data. A na druhé straně těch, kdo ta data chtějí používat, ať už jsou to v současné době vývojáři nějakých existujících aplikací nebo lidé, o kterých víme okolo nás, že mají zájem s těmi daty pracovat. Druhá akce, která trošičku na to navazuje, protože představujeme si ideálně, že na tom Open Data Expo by mohly vzniknout třeba nějaká taková jako základ nějakých koalic, partnerství mezi nějakými subjekty veřejné správy a těmi vývojáři, že by mohli třeba přijít na nějaké myšlenky, co by mohli s těmi daty dělat. A že by na to mohli dál chtít pracovat a dál to rozvíjet, že by konečně se spolu začali bavit vlastně a nějak jako si navzájem spíš pomáhat, než jako dělat, že neexistují navzájem před sebou. A k tomu bychom chtěli, bylo by ideální, kdyby vlastně někteří z nich třeba ty své myšlenky přes prázdniny rozvíjeli a přišli je pak naplno rozvinout na hackathonu, který budeme pořádat na konci září, na začátku října, nad pražskými otevřenými daty. V loni ten hackathon už také proběhl, měli jsme problém, že těch dat otevřených bylo velice málo, letos je ta situace o něco lepší, k tomu se dostaneme. A třetí akce, kterou pořádáme každoročně, letos už to bude čtvrtý ročník, tak je vyhlášení soutěže Společně otevíráme data, která na to bude navazovat v listopadu. Vlastně každý rok máme zhruba 25 až 30 přihlášek nejrůznějších aplikací postavených nad otevřenými daty, ať už se jedná o mobilní aplikace nebo o nějaké weby. V posledním roce se stalo to, což bylo velice příjemné, že vlastně na prvním místě potom se umístily na prvním místě aplikace Ministerstva financí, o které budeme mluvit ještě chviličku, na druhém místě aplikace Nesehnutí, o které taky budeme trošičku mluvit, a na třetím místě aplikace GeoSense, což je takový startup, který pracuje s geodaty, takže vlastně na těch prvních třech místech se krásně ukázalo, že ten přínos, to využitelnost otevřených dat jakoby jde napříč všemi sektory, protože jak veřejná správa, tak neziskovka, velmi aktivistická, tak soukromá firma, startup, vlastně dokázali na těch datech postavit něco, co je velmi jako zajímavé, užitečné a ocenění hodné. Tak, to je tak jako zhruba k tomu, co vlastně fond Otakara Motejla dělal a má v plánu dělat v oblasti otevřených dat. Než se začneme bavit o tom, co tedy vlastně jsou otevřená data, tak kdo to ví, co to jsou otevřená data? Přihlásíte se, nebo už se nehlásíte? Jako na vysoké škole už se nehlásí. Nikdo neví, co jsou otevřená data. Skvělá situace, dobře, děkuji. Tak já v tom případě vám můžu tady zcela bez obav říkat, co to je. Tak. Otevřená data jsou nějaké informace, řekněme dost jakéhokoliv druhu. Nejsou to nutně data uspořádaná v tabulce, ale můžou to být klidně obrázky, můžou to být mapy, můžou to být nějaké jako permanentní feedy nějakých informací. Může to být v podstatě jako dost cokoliv, ale musí to být dostupné online, což asi jako je jasné, protože se pohybujeme v prostředí internetu, ale je to ta jedna nutná základní podmínka. Musí být strojově čitelná. To už bohužel veřejné správě často není tak jasné, takže leckdy to, co jako lze nějakým způsobem najít na internetu, tak asi třeba máte někteří z vás zkušenosti s žádostmi podle zákona 106 o svobodném přístupu k informacím, kdy informace, která je normálně jako v nějakém počítači, v nějaké tabulce je poskytována, takže ten člověk, který jakoby poskytuje, tak tu věc vytiskne ze svého počítače, pak ji naskenuje a pak v elektronické podobě pošle jakoby tomu žadateli o ty informace, čímž ji strojově znečitelní. To je věc, které by otevřená data měla bránit. Měla by být poskytována zdarma, což je velice důležité. A ty důvody jsou dva. Ten jeden je, že veřejná správa
veřejná správa nějaké informace, nebo ty informace vytvořila vlastně za všech, jakoby za naše peníze, za peníze nás všech, takže jakoby není úplně důvodem, není úplně důvod pro to, aby ještě za ty informace byl kdokoliv nucen platit. A ten druhý důvod je ten, že to jejich, a to se zase vracím k té 106, často se stává, že ty žádosti o informace jsou právě doprovázeny nějakými jako platbami z toho důvodu, že ten úřad musí tu informaci pro to, aby ji mohl poskytnout, jako dovytvářet. Jo? A vlastně ta otevřená data dělají takovou jako hezkou věc, že to vytvoření musí předcházet tomu, než jsou publikovány, a tudíž je to práce, kterou na sebe dobrovolně ten úřad vezme. Takže naprosto oprávněné potom očekávat, že ta data jsou publikována zdarma. Jsou strukturovaná, což v podstatě zjednodušeně znamená, že jsou opatřena nějakými metadaty, jsou popsaná tak, aby člověk nebo stroj velice rychle věděl, co v tom datasetu nebo v nějakém tom balíku informací nalezne, a aby věděl, jak k ním přistoupit. Jsou kompletní, což je velice důležité. V podstatě to znamená, že pokud nás zajímá nějaká oblast, tak, a ta je popsaná nějakými daty, tak by mělo být možnost ta data stáhnout v kompletním balíku, ne k ním přistupovat nějak jako jednotlivými dotazy a tak. A měla by být přístupná bez nějakých licenčních omezení, což má jakoby dva aspekty. Za prvé by ta data měla být publikována ve formátech, které jsou přístupné prostřednictvím nějakých open sourceových nástrojů nebo v podstatě open sourceových formátech, tak, aby nebylo jako nezbytné si kupovat ještě nějaký speciální software k tomu, abych si ty data mohl přečíst. A druhá věc, měla by být publikovaná bez licenčních omezení, protože pokud mají být přístupná ta data všem, tak musí být přístupná i k nejrůznějším způsobům využití, včetně komerčního využití, protože v momentě, kdy například to komerční využívání je omezené, tak v podstatě se ten jako privátní biznisový sektor z toho jejich využívání úplně vylučuje. Tak. Když to shrneme, tak myslím, že už je z toho velmi zřejmé, že to, o čem se bavíme, takže to nejsou nějaké konkrétní informace, že by otevřená data znamenalo, že prostě nějaké město publikuje svoje rozpočty, platy svých zastupitelů a já nevím, něco, jednání, zápisy z jednání z rady. Tak to vůbec není. Nám v podstatě jako tady advokátům otevřených dat ve fondu Otakara Motejla, když to řeknu vulgárně a hloupě, je úplně jedno, co je publikováno za data. Nám jde o ten formát, který jsem právě tady popsal trošičku. Myslím, že taky už je zřejmé, že to, co jsou otevřená data, se rozhodně jako nerovná tomu, že nějaká data jsou veřejně dostupná, nebo nějaké informace jsou veřejně dostupné, protože ta veřejná dostupnost může být velmi různorodá. Abyste si trošičku jako něco představili, tak já tady mám takový jako tři příklady. Doufám, že se k ním dostaneme. A tohle je seznam nebytových jednotek. Donedávna byl, já to nebudu stahovat, je to prostě tabulka, ve které jsou napsané nějaké informace o tom, co v tuhle chvíli má k dispozici ve svém vlastnictví, ve svém majetku Praha 6, která je velmi otevřená v tomhle tom, jo, že jakoby vůbec takovýhle soupis poskytuje na internetu. To není vůbec běžný. Málo která radnice toto dělá a dokonce mnohé radnice vám řeknou zcela jakoby bezelstně nebo bez toho, že by to jako považovali za nějaký zásadní problém, že vlastně to ani pořádně jako neví. Jo, že jakoby v tom je takový nepořádek často, zejména v těch větších městech, v Praze teda jakoby rozhodně a velmi, že v tom vlastnictví jako dost velký zmatek a znamená to samozřejmě ne, že jakoby neví, oni samozřejmě kdyby se podívali, jakoby vyžádali si všechny jako výpisy z katastru, tak se to dozví, ale neexistuje nějaké jakoby centrální místo, ve kterém by všechny ty informace byly jako snadno dostupné. Takže to, že někdo už takovýmhle způsobem zpřístupní v nějaké tabulce, kterou si fakt můžete jako stáhnout
a otevřít, je veliký krok jako vpřed, jo. A dokonce Praha 6, kromě toho, že je takhle jako odvážná, že to udělala, tak ona dokonce jakoby prochází nějakým vývojem. Ještě před půl rokem tam byla tahle tabulka publikovaná právě tím způsobem, o kterém jsem říkal, že to někdo jako vytiskl, pak to zase naskenoval a dal to tam v tom PDFku. A oni už jakoby udělali tenhle ten zásadní velký odvážný krok, že ty data normálně zpřístupnili jako v tabulce, takže jakoby tím usnadnili těm uživatelům velmi práci. A nicméně, nejsou to otevřená data. Proč? Když se mě na nic neptáte, tak se zeptám já, proč to nejsou otevřená data? To už vypadalo skoro jako přihlášení se, mluvte. Ne, tak dobře. Nejsou to otevřená data, protože nejsou třeba opatřena žádnou licencí. Sice si můžete stáhnout celý ten jakoby balík těch informací, co jsou nebytové prostory ve vlastnictví nebo správě Prahy 6. Ale nejsou opatřena žádnou licencí. Jsou publikovaná v Excelu, což je software, který prostě jako není dostupný zdarma. Takže minimálně z těch dvou důvodů to nejsou otevřená data. Další příklad je výslednost škol. Toto je vlastně taky velmi jako dobrý zdroj informací, protože můžete si tam jako třídit spoustu různých kategorií a jakoby vyhledávat si, prostě vždycky vám to vyhodí nějakou jednu tabulku, a nevím, můžeme nějakou třeba si tady. Chcete? Nechcete? Když neodpovídáte na nic, takže se nebudu ptát a dáme si tady třeba konzervatoře, něco strašně zajímavého. Tady. No, takováhle vlastně obrovská tabulka, která je jakoby jenom jednou ze stovek určitě tabule, který tam jakoby je možný takhle si nechat velice, velice rychle vyhodit. Ale pořád to nejsou otevřená data. A tady přesně narážíme na ten problém, že ministerstvo školství, který publikuje tato data, tak vlastně vůbec jakoby nechápe ten požadavek na to, aby, teď to je, mluvím obrazně, ministerstvo školství to ještě docela jako chápe, jo, protože to myslí jako dobře, ale vlastně je jakoby těžko pochopitelné pro ně to, že mají dělat ještě něco navíc, protože těch informací je vlastně dostupných jako skrze tuhle prohlížečku obrovské množství. Jo. Ale má to jako určitý problém. Za prvý i se dá říct, že ta data jsou vlastně jako popsaná, protože jsou jakoby vlastně vždycky přes nějaký ty dotazy, který strukturou, specifikou, co v těch datech je, tak jsou, ale zase narážíme na to, že tam není ta licence, respektive ona tam je, dole, tam nebudu sjíždět, ale dole na té stránce je copyright ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy. To není žádná licence, to jakoby v podstatě je, jako až se dá asi říct, že to je v podstatě takový jako právnický blábol, protože ministerstvo školství jako veřejná instituce vlastně jakoby nemůže úplně jako si copyrightovat, připisovat jako vlastnictví nějakého veřejného výstupu. Ta veřejná licence je trošičku něco jiného a ten copyright jakoby to nepopisuje, ten způsob, jakým to ministerstvo tu informaci vlastní. Ale kromě toho, ten způsob, jakým to ministerstvo tu informaci vlastní, vlastně není jakoby dostatečně popisný v tom, že by jako skutečně z něj vyplývalo, že ta data jsou využitelná jakýmkoliv způsobem, včetně toho komerčního využití. To prostě tam jako není a to musí být v té licenci přímo a jasně deklarováno. Druhý důvod, proč to nejsou otevřená data, je, že nelze stáhnout. Vlastně můžete vždycky jenom položit nějaký ten dotaz. Sice těch informací je tam obrovské množství, vy jako jednotlivý uživatel se dozvíte klidně přesně to, co hledáte, ale pokud byste chtěl nad tou informací dělat třeba nějakou analýzu ve vztahu k těm ostatním datům, tak už prostě nemůžete, protože všechny ty ostatní data jsou tam jakoby dostupné jenom prostřednictvím těch jiných dotazů. A vy vlastně nemáte možnost si stáhnout jakoby celou tu databázi a díky tomu potom se do těch dat podívat nějakým analytickým způsobem.
Takže to taky není, nejsou otevřená data. K tomu jako se ještě teda váže taková jako vtipná věc. Prosím. Ano, ale můžete si stáhnout jenom jednotlivý ty tabulkový výstupy. Prostě nemůžete jakoby stáhnout celý ten balík. Jo. Právě já jsem říkal, tohle je vlastně docela jako dobrý. Jo, to člověku dává už veškeré informace, které potřebuje, pokud je ten jako jednotlivý uživatel, který potřebuje nějakou tu informaci najít. Ale ve chvíli, kdy prostě máte ty data jakoby nějak analyticky zpracovat, tak je to furt málo. To je ten jako nedostatek. To právě proto jakoby se okolo toho takhle jako strašně dlouho jako zasekávám, protože jakoby velký problém, který řešíme, je vlastně vysvětlit to, že ta veřejná přístupnost a ta otevřenost ve smyslu toho formátu jakoby nejsou vůbec dvě věci, i když jako to teda nejsou vůbec totéž, i když to vypadá, že vlastně ta veřejná přístupnost jakoby splňuje veškerý, že tam prostě není ani špetka zlé vůle ze strany toho ministerstva nebo toho publikujícího subjektu něco jakoby nespřístupnit, něco skrývat třeba. Jo, já jsem ještě chtěl říct k tomu jako jednu takovou věc, že ono dokonce, protože některé ty instituce veřejné správy jako poskytují tyhle ty služby, typicky to třeba obchodní rejstřík, který jako má tisíc různých podob od různých těch dodavatelů, který ty data někde jako vyskrypovali nebo pokoutně někde koupili. Ale vlastně ten rejstřík na justice.cz, to je takový podobný nástroj, kde vy taky můžete vyhledat velice detailní informace o každém subjektu, ale ministerstvo spravedlnosti například jakoby vyčerpává obrovské množství energie, sil a prostředků na to, aby zabránilo těm různým službám, těm různým rejstříkům, které jsou na internetu jako dostupné těm vyhledávačům v rejstříku, aby jim zabránilo to jako neustále dotazování do té jejich databáze, protože kdyby všechny ty rejstříky, co jich na webu je, asi 10, kdyby se dotazovali všechny do té databáze, tak samozřejmě tu databázi schodí okamžitě a nebude se tam moc dostat nikdo. Takže to ministerstvo prostě využívá jako svý IT oddělení na to, aby bojovalo s různými roboty, které se snaží obelstít jejich jako horní hranici pro denní přístup do té databáze, což je asi 3000 přístupů, 3000 dotazů. A je to úplně absurdní, protože kdyby ty data prostě publikovali v otevřeném formátu s nějakým API, tak prostě by vlastně tohle jste vůbec nemuseli dělat. To je jako zbytečné, z pohledu jejich je to pochopitelné, protože musí jakoby zajistit chod té databáze a to jako té veřejné přístupnosti toho, ale v podstatě jakoby jenom nějaká jakoby celkem jemná změna v uvažování a jakoby v tom technologickém řešení by ten problém mohla úplně vyřešit. A chování brněnských studentů, to jsem našel dneska cestou sem. Nedíval jsem se na to, takže jakoby nedíval jsem se jakoby do těch dat, protože ve vlaku nebylo úplně jako dobré připojení. Nicméně je to velice slibný dataset určitě. Já doufám, že ho prozkoumáte. To je konečně příklad toho, jak jakoby ten dataset má vypadat. S jednou drobností, že je taky v Excelu, ale tam jakoby je taková jakoby jemná hranice, že XLS už je vlastně jakoby otevřené a XLSX otevřené není. A takovýhle jako niance bohužel se jako řeší. Mně hlavně přišlo zajímavé teda ukázat jako chování studentů brněnských univerzit. Ten důvod, proč odkazuju na tohle, to za prvé je, že to je brněnský katalog otevřených dat, který zatím je provizorně na datahub.io. A protože je brněnský, protože to je katalog.
protože takhle vlastně nějak má vypadat to, když publikuje nějaká veřejná instituce otevřená data. Měla by je publikovat v katalogu otevřených dat, který prostě nějak jako jednoznačně označuje, nějak jednoznačně dostupný na nějaké adrese. Funguje jako sklad těch informací a kromě toho, že je vybavený nějakým jako nějakým API pro přistupování, tak je taky vybaven nějakou licencí, která tady dole je vidět v levém dolním rohu, že to má normálně Open Data Commons licenci, což je právě ta licence, která říká, že ta data je možné využít jakýmkoliv způsobem, včetně komerčního využití. Tak. Samozřejmě to není úplně jakoby hezké, není to úplně uživatelsky přívětivé v tom smyslu, že by jako člověka strašně bavilo se v tom jako brouzdat a nacházet nejrůznější souvislosti, ale to ani není smyslem otevřených dat. Jo, to je jakoby další věc, kterou vlastně velice těžko vysvětlujeme těm publikujícím institucím, že smyslem otevřených dat není vystavit nějaká ta data, která ten úřad chce vystavit tak, aby si mohl s nimi každý jako aby jim každý mohl jako plně porozumět a vlastně z nich jakoby dostat jakoukoliv informaci. To znamená předjímat jakoby to vlastně, co ty lidi jako zajímá, jak se chtějí na ty data dívat, jak, v jakých souvislostech, jako co všechno má nabídnout taková prohlížečka těch dat. To je prostě věc, která v té open datové debatě je jakoby až na druhém místě, protože ona stojí jakoby ta open datová komunita nebo celá ta myšlenka na takových jako hezkých premisách a ta jedna z těch premis je to, že není vůbec potřeba se zabývat tím využitím těch konkrétních dat, protože to nejlepší využití zná někdo jiný, kdo prostě jenom potřebuje, aby ta data byla přístupná. Neznamená to samozřejmě, že se to stane se všemi daty, ale určitě s těmi daty, která jsou pro lidi zajímavá, tak se to stane. To je prostě jako prokázaný fakt. A důkazem toho jsou jakoby všechny možné snahy poskytovatelů různých služeb se k těm různým datům dostat a vytvářet na nich služby, přestože ta data nejsou přístupná v otevřeném formátu. To jsou přesně všechny ty rejstříky třeba. Obchodní rejstřík prostě není veřejně přístupný, tedy není přístupný v otevřeném formátu, pardon, sám se v tom jako neustále pletu. Ale služeb, které na něm nějakým způsobem staví, jsou jako veliké spousty. Stejně ARES, Ministerstva financí. Existuje řada mapových služeb, kde vlastně velmi složitě si jakoby ti poskytovatelé map nebo služeb, které jsou postaveny na mapách, tak ti poskytovatelé těch služeb jako velice složitě jako řeší to, jaký mapy mají využít. A přitom naprostá většina územně samosprávních celků má velmi detailní mapy, katastrální úřad má velmi detailní mapy a ty mapy katastrálního úřadu už jsou v dnešní době dostupné. Jo, tak to je takový jako další ukázka. Kolik je služeb, které předpovídají nebo poskytují předpovědi počasí, jsou taky klasicky, vyhledávání dopravních spojení. Všechno tohle to by mohla být otevřená data. Mohla by, ale nejsou. A určitě jako se shodneme na tom, že prostě to, jakým způsobem ta data, pokud je prezentuje veřejná správa v nějakých svých aplikacích, tak jako zpravidla to není úplně ono. Může to být klidně dané tím, tou setrvačností, tou nutností procházet těmi výběrovými řízeními, mít jakoby posichrované všechny možné jako právní důsledky a souvislosti toho, že se jedná o majetek veřejné správy. Takže nemusí v tom nutně být jako zlá vůle nebo neschopnost těch úřadů, ale prostě je to fakt. Je to fakt, který jako je poměrně zjevný a neoddiskutovatelný a je z toho vidět, že v podstatě to nejlepší, co může ta veřejná správa s těmi daty udělat, pokud chce, aby ta data sloužila veřejnosti, aby byla jakoby, aby plnila tu roli, kterou jakoby plnit mají nebo proč vůbec vznikají. Tak nejlepší, co může udělat, je prostě vypustit ven a čekat na to, co s nima ten někdo jiný udělá. Tak, tím už trošičku se dostáváme k tomu, abych vlastně tak jako obhájil to, proč jsou otevřená data něco tak jako skvělého, že stojí za to, že vám tady stojí za to mě tady poslouchat. To byl takový žert, jo, jako jste viděli.
Podívám se, do kolik je hodin. Tak. Já už jsem se toho trošičku dotknul. Samozřejmě jakoby ten základní benefit je, že získáváte obecně, veřejnost získává lepší přístup k informacím veřejné správy. Když jakoby to porovnáme, to, jakoby ten současný stav, což je zákon o svobodném přístupu k informacím, tak ten vlastně jako to je v podstatě taková jako iluze toho, že můžete, že všechna data jsou jakoby veřejně dostupná, nebo všechna data jsou přístupná komukoliv, kdo o ně má zájem. Protože nikdy dopředu nevíte, jestli ta data dostanete nebo ne. Víte, ale celkem s jistotou, že jakoby ty úřady, pokud nějaký data neposkytují úplně jako dobrovolně a opakovaně, tak spíš budou dělat problémy při tom jejich poskytování. Budou se nějakým způsobem snažit vyhnout jakoby těch popisů toho, jak se má žádat o data, jak co nejvíce specificky, jednoznačně, aby se to nedalo pochopit nějak jinak. Ta schopnost těch úřadů v tomhle tom jakoby neporozumět té vaší otázce, tomu vašemu požadavku je velice jako neuvěřitelně dobrá, jako obsáhlá. Vždycky si musíte požádat, to s tím souvisí, jako velmi specificky o nějaký jakoby dílčí úsek těch dat nebo nějakých těch informací, protože v momentě, kdy jakoby to bude širší a ne jednoznačné, tak jakoby se spíš dostanete k nějaké té vyhýbavé odpovědi. No a třetí, pokud ta odpověď je vyhýbavá a vy jste jako přesvědčeni o tom, že jste v pravu, tak jakoby vám ten zákon dává právo se soudit o ta data. A vlastně teprve, když je vysoudíte, tak jako se dá říct, že jste jako naplnili své právo občanské na přístup k těm informacím. Ale jako já si myslím, že pokud se řekne právo na přístup k informacím, tak tím jako asi každý jako předpokládá spíš to, že prostě ta informace někde je a já když jako jí chci znát, tak se na ní podívám. Ne, že budu jako dva roky se věnovat nějakému soudnímu kolečku s velmi nejistým výsledkem. Oproti tomu, otevřená data jsou přesně to všechno, co ten přístup k informacím podle zákona 106 v současné době není. Ona jsou vždycky aktuální, protože minimálně v tom smyslu, že součástí toho popisu těch dat je vždycky napsáno, jakým způsobem, v jakém cyklu jsou třeba publikovaná. Takže jsou aktuální v tom smyslu, že prostě víte, že data za rok 2015 byla publikována a data za rok 2016 budou publikována za rok v roce 2017. V tomhle tom smyslu jsou aktuální. Samozřejmě jakoby to publikační schéma může klidně říkat, že se data aktualizují každý den, nebo že to je jakoby nějaký permanentní feed, ale jako v principu, protože vždycky mají tam nějaký časový údaj, tak je lze považovat za něco, co je aktuální. Jsou zveřejněna prostě ve chvíli, kdy něco je jako otevřená data zveřejněno, tak je to zveřejněno právě i s tím výhledem, že se to třeba bude nějakým způsobem aktualizovat. Je tam ta podmínka toho, že ta data musí být publikována všechna. A je tam ta podmínka, že ta data musí být přístupná a že musí být stáhnutelná, takže vy se k ním prostě dostanete. V podstatě, jako, když se na to člověk podívá, tak jako hodně z filozofického hlediska ústavně právního, jako, ač teda nejsem ústavní právník, rozhodně ani jiný právník, ale v podstatě teprve v tuhle chvíli s tou licencí, o které jsme se bavili, tak jako skutečně dochází k tomu, že každý má nárok, přístup, možnost získávat ty informace, o které má zájem, úplně rovně s každým jiným, teprve v téhle chvíli. Takže jakoby je vlastně otevřená data nutno vnímat jako takový, řekněme, jako další generaci v přístupu k informacím, která naprosto přirozeně navazuje prostě na to, že během uplynulých, nevím kolika, 30 let třeba, já nevím, kdy byl přijatý první tenhle ten zákon o svobodném přístupu k informacím, podle mě někdy v 60. letech ve Spojených státech, a to mě jako berte hodně s rezervou, tak za těchhle z těch 40 nebo 50 let prostě došlo k obrovskému posunu. Ti úředníci od té doby v tom roce 60, kdy skladovali jako svoje informace, každý tu svoji dílčí část ve své skříni za svým stolem, se svým klíčem, kterým tu skříň zamykal, tak prostě ty informace už skladují teďko stejně na nějakých jako databázových serverech,
které jsou třeba jenom jakoby uzavřené v nějakých intranetových sítích, ale už jsou prostě ta data spravována digitálně. A tudíž jakoby není vůbec důvod, aby ten úředník furt měl jakoby pocit té odpovědnosti za tu svoji skříň. To tam prostě už jako... To tam není. Já chápu, že on jakoby tam stále cítí, ale prostě když k těm informacím bude přistupovat kdokoliv jiný, tak už nehrozí to, že se mu tam něco ztratí, že mu to někdo zamíchá, že prostě jakoby přijde někdo za měsíc a bude po něm něco chtít a on najednou to tam nebude mít, protože někomu půjčil ten klíč od té skříně. To prostě jako nehrozí. A tenhle ten zásadní posun společně s tím, že jakoby se strašně zesílila vlastně ta jako výpočetní kapacita jednotlivce s jedním počítačem, tak tenhle ten vlastně vývoj úplně přirozeně jakoby klade na jedno požadavek na to, aby kdokoliv měl přístup k těm datům, protože i když jako to bereme tak, že ta veřejná správa má své odborníky, má jakoby tu svoji autoritu, kterou nikdo nespochybňuje k tomu, aby dělala ta rozhodnutí o těch důležitých věcech, které se nás všech týkají, tak ta veřejná kontrola by vždycky měla být taková jako co nejpřístupnější. A prostě v současné době už veřejná kontrola neznamená to, vzhledem k té kapacitě, už neznamená to, že se můžu jít akorát dívat na svého poslance, jak na zastupitelstvu nebo na jednání sněmovny zvedá ruku a diskutuje k nějakému zákonu, ale můžu ho prostě sledovat permanentně. Není vůbec důvod, aby to tak nebylo. Tak. Další důvod je podpora participace veřejnosti. To je v podstatě trošičku to, co jsem teď říkal, a pak je to ještě jedna věc. Ve chvíli, kdy jsou nějaká data veřejně přístupná a jsou na nich postavené nějaké služby, tak vlastně jakoby veškeré ty služby můžou znamenat taky okamžitou jako užitečnou zpětnou vazbu pro ten konkrétní jako úřad, který spravuje tu danou problematiku. Ať už díky tomu, že ta data, když jsou jako vypuštěná, tak je prostě někdo prozkoumá a třeba v nich najde nějaký chyby, tak kvůli tomu, že na nich třeba postaví nějaký aplikace, nějaký nástroj, díky němuž se dostane ten úřad, pokud jakoby rozumně využívá ten nástroj k informacím, ke kterým by jako se nikdy nedostal. Typicky takovým příkladem je třeba aplikace Lepší místo, kterou možná znáte. Já myslím, že tady možná dokonce byl někdo, kdo hovořil o Lepším místu. Bylo to tak, nebo ne? Ne. To je aplikace, která jako... není to klasická jako open datová aplikace, ono obecně open datových aplikací u nás je velice pomálu, protože je taky velice pomálu zatím otevřených dat. Ale je to aplikace, která pracuje už s tímhle s tím principem, že vlastně jakoby sebere nějaké velké množství informací a na jejich základě postaví nějakou službu. Ta služba spočívá v tom, že člověk může, když jde po ulici a vidí díru v chodníku, tak ji může vyfotit a poslat prostřednictvím té aplikace svému úředníkovi. A vlastně to, co se zdá jako za prvé banální věc a za druhé nějaká jako třeba pruda vůči tomu úřadu, tak na tom úřadu může být jako úplně zásadní informace, která jim chyběla prostě proto, aby jako ten chodník opravili. Úřad jakoby není schopen detekovat všechny tyhle ty nedostatky. A vlastně ve chvíli, kdy někdo dá jako občanům, kteří jsou jako ve správě toho úřadu, takovýhle nástroj, tak oni můžou díky tomu participovat na tom, co se děje. Oni můžou jakoby být ty oči toho úřadu a upozorňovat ho na věci, o kterých on neví. A často to skutečně je tak, že ty úřady vlastně jsou za to rády, že prostě jako to není jako jenom nějaký otravování jich. Tak to je jedna věc. Další je to, že vlastně díky těm otevřeným datům ty úřady jsou nuceny si v nich, jako v těch informacích, které se rozhodnou publikovat, udělat pořádek. Což je strašně důležité, protože v současné době, tak jako jsem mluvil o těch majetkových informacích, o nemovitém majetku, tak ty úřady skutečně jako neví vlastně, co mají v těch datech. Neznají ty své agendy tak, že by se na ně dokázali podívat jako nějakým souhrnným pohledem,
což zase nechci z nich dělat nějaké jako hlupáky, kteří neumí pracovat se svými daty. To oni samozřejmě umí, ale dělají to způsobem, který není úplně jako často ten nejefektivnější a je to prostě něco, co se jako naučili a co jsou zvyklí dělat s tou jakoby svojí kapacitou, která jakoby je furt vlastně oproti tomu současnému standardu často velmi omezená. To je jedna věc. A druhá věc, velice často se stává, že potřebuje třeba nějaký úředník, nebo by se mu hodilo, možná, že nepotřebuje, ale proto, aby si nějakou věc ověřil, aby prostě jako mohl udělat nějaké rozhodnutí kvalifikovaněji, tak potřebuje i informace nějakého třeba jiného odboru v rámci toho úřadu. A vzhledem k té jakoby skříňové strategii, o které jsem mluvil, uchovávání těch dat, aby mohl se na nějakou tu jinou informaci podívat, tak on musí třeba, to prostě se jako děje, napsat dopis, který si musí nechat podepsat od šéfa svého odboru, který ho pošle přes půl baráku jako šéfovi jiného odboru a ten ho prostě jakoby potom pošle zase na to konkrétní místo a pak takhle jako putujou ty data zpátky. Jo. A samozřejmě, že i tohle se elektronizuje, ale furt je to prostě řada kroků, který jakoby musí dělat lidi s nějakou časovou prodlevou. A vlastně místo toho, aby ten úředník si prostě klikl na internetu někam, kde ho něco zajímá, tak prostě musí čekat třeba několik dní. To je strašná jako prodleva pořád, i když už to nejsou jako měsíce posílání papíru. A to jakoby strašně moc potom usnadňuje jim práci a jakoby vlastně zkvalitňuje tu službu, protože vy taky určitě jste rádi, když přijdete na úřad prostě jako ten úředník vlastně ideálně je pak v té pozici, když vy se ho ptáte, tak on řekne, my to máme v open datech, to je tady přece. A normálně jakoby to, co on používá, tak vám jako ukáže na svém monitoru a říká, vy se na to můžete podívat z domova. To je jakoby ten ideální stav, ke kterému by to mohlo jako směřovat díky tomu. A poslední, samozřejmě velmi významný přínos je příležitost pro biznis. A to nejenom v tom jako ekonomickém smyslu, že prostě jsou nějaký studie, které říkají, že otevřená data vytvořila tolik a tolik pracovních míst a tolik liber a dolarů, které natekly jako do pokladen státu prostřednictvím jako daní a větších výdělků a tak. Ale taky v tom smyslu, že ten biznis může díky tomu jako řešit nějaké věci nebo na sebe vlastně převzít nějaké úkony nebo nějaké činnosti, které musí jako v současné době zajišťovat vlastně ta veřejná správa. Ať už se jedná třeba o nějaké optimalizování dopravy. Jo, to je jakoby velký téma v dopravě samozřejmě ve chvíli, kdy by byly dostupné informace z nejrůznějších dopravních výzkumů o jako dopravních tocích a jejich aktuálnímu stavu, tak na tom jako by bylo možné potom modelovat jako nejrůznější třeba předpovědi toho, kudy má člověk jet. On to jako by v současné době třeba nahrazuje trošičku Google se svýma aplikacema, ale tyto informace má i veřejná správa, třeba prostřednictvím mýtných bran na dálnicích a tak. A ve chvíli, kdy vlastně tyto informace by byly přístupné všem, tak jako by všichni poskytovatelé nějakých navigačních zařízení budou okamžitě tyhle ty informace využívat pro to, aby navrhovali třeba lepší trasy, což se zdá jako drobnost, ale prostě ve výsledku, když si vezmete, jako, že na nějaké dálnici je zácpa a není zácpa, tak jako když si prostě poskládáte ty minuty všech těch lidí, kteří v té zácpě musí být, všechny ten vypálený benzín, všechny ty návaznosti, které díky tomu prostě jako se ty návazné aktivity, které se musely třeba odložit, prostě ty komplikace, to prostě stojí za to. Jakoby každá takováhle věc vlastně lze možná ne třeba přepočítat rovnou na peníze, ale rozhodně jde přepočítat na nějaký jako větší životní komfort lidí, kterých se jakoby přímo tyhle situace dotýkají. Možná vám to zní jako velmi idealisticky, nevím, že to je takový prostě jako že vám připadám jako obchodník s deštěm, nevím. Vlastně by mě to docela zajímalo. Jako co vám připadám. Vlastně je docela dobrý vlastně benefit tady tý jako přednáškový místnosti na dvě strany. Myslím, jako dělat takovýhle dramatický otočení hlavou.
Možná vám to takhle připadá, ale a ono to tak jakoby do jisté míry tak je, ale je to tak, protože prostě celý ten balík, celé to téma otevřených dat je teprve ve svém začátku. Jak jsem říkal, ta nejzajímavější data nejsou v současné době dostupná v otevřeném formátu na prosté většině zemí. V Česku, které je docela jako progresivní ještě na poměry, tak prostě všechny ty data, ty příklady jako zajímavý, o kterých jsem mluvil, tak nic z toho vlastně není dostupné jako otevřená data. Všechno se to nahrazuje nějakými jako obezličkami. A ten čas otevřených dat teprve přijde, ale jako je důležité na to myslet a mluvit o tom, protože když si jako vezmeme, jak obrovským tempem narůstá množství informací, které jakoby vytváříme díky tomu, že prostě máme všichni ty jako zařízení, které už vlastně neprodukují nic jiného než informace, jak strašně jakoby furt narůstá to množství, nebo jako ten poměr služeb, které jsou poskytovány na základě nějakých informací vůči té jakoby klasické výrobě, která prostě jako tvořila ten průmysl někdy před 100 lety, tak jako z toho všeho vyplývá, že si v těch datech prostě čím dřív si v nich uděláme pořádek a čím dřív vytvoříme nějaký systém, aby jsme jakoby dokázali s nima efektivně pracovat, tak tím líp vlastně jako odvrátíme potenciální obtíže, které prostě, pokud nebudeme připraveni v téhle oblasti, určitě přijdou. Tak. Jenom tak jako stručně, abych vám ukázal ještě nějaký obrázek třeba, tak vám jenom jako řeknu, že ten současný systém otevřených dat, to schéma základní, které v Česku se buduje, tak spočívá v tom, že má vzniknout, respektive už jako existuje, ale v takovém zatím neúplně dokonalém formátu, nedokonalé podobě Národní katalog otevřených dat, což je nějaké centrální místo, na kterém by měly být, a podle toho zákona, který se teď projednává, budou muset být katalogizována všechna otevřená data. To, čemu chce veřejná správa říkat otevřená data, tak musí být v tom katalogu. Jo, to bude platit podle toho zákona od 1.1.2017. Což jakoby bude mít velice, doufejme, pozitivní efekt na ty publikační standardy, protože ve chvíli, kdy něco musí být někde katalogizováno, tak to musí nějak vypadat a díky tomu by se jakoby snad měla trošičku sjednotit to, co rozumí ta veřejná správa pod otevřenými daty. To neznamená, že existuje nějaké centrální místo, kde jsou uložena všechna ta data. Je to prostě jenom katalog a ten katalog může být lokálně ta data může být uložena různými způsoby, můžou být klidně jako někde úplně jednoduše na internetu ke stažení na stránce, která se jmenuje otevřená data, s tím, že tam jakoby jsou splněny ty další další rysy, jako že to je nějak popsané, že to má nějaká metadata, že to má tu licenci, může to být prostě soubor ke stažení úplně jednoduše, klidně to tak může být. Nebo můžou ty úřady prostřednictvím datových schránek poslat ty data a skutečně jakoby ve finále jako vlastně uložit na tom Národní katalogu otevřených dat, ale není to povinnost, je to spíš jakoby ulehčení, pokud někdo má pocit třeba v nějakém malém městě, že by chtěl mít tenhle ten jeden open dataset a nechce kvůli tomu prostě ani jakoby měnit cokoliv na webu, natož pak jako budovat vlastní katalog. Tam, kde to naopak chtějí, a to je jakoby vlastně ideál, ke kterému by měly směřovat ty velké úřady v Česku, tak je mít nějakou svou datovou stránku, nějaký katalog. A tak to jako postupně vzniká. Já vlastně, vy pracujete asi s daty, jako bych řekl, mnohem víc než já o nich tak jako mluvím, vy s nimi pracujete. A jenom jako z mý takový z toho vzdáleného vnímání a vlastně jsem vždycky byl úplně jako šťastný, když jsem narazil na to, že nějaký úřad, to jsem jako nestávalo v Česku, ale jakoby na nějaký zahraniční třeba, když měl prostě tu stránku data.doména něco, jo, protože to strašně jako zpřehledňuje, jenom tahle jakoby jedna drobná věc strašně zpřehledňuje internet. Úplně jako extrémně, i pro toho jako laického uživatele, jakým jsem já. A ještě pak je skvělý, když na téhle adrese je něco, co usnadňuje orientaci v těch datech. A to je právě ten katalog. Já vám tady ukážu dvě verze. Jedno je
katalog ministerstva financí. Ministerstvo financí je velice jako progresivním úřadem, co se týče otevřených dat. Pokud budete se tím zabývat nějak, tak se určitě jako podívejte na otevřená data ministerstva financí, co tam je, je tam to jako poměrně dost. A nejrůznější jako finanční data a výsledky nějakých kontrol a tak. A rozhodně jakoby je to něco, co by člověk měl znát, pokud chce, nebo pokud chce třeba někomu ukázat, jak by měla otevřená data vypadat. Takový druhý, to je pražský open datový katalog, který vznikl někdy v listopadu s 90 datovými sadami, které vlastně byly všechny od Institutu pro rozvoj a plánování hlavního města Prahy. Byly to všechno data, mapové podklady, kudy vedou inženýrské sítě, hlukové mapy, takovéhle ty jakoby věci, které nějak popisují jakoby tu fyzickou podobu města. A protože ty radní, nebo respektive, pardon, ty radní, ten zastupitel Ondřej Profant, který za Piráty, který jakoby ten katalog prosadil a nějak ho vytvářel, tak byl velice jako prozíravý a chytře postavil ten katalog tak, že v něm jednotlivým městským částem založil profily. Stejně tak založil profily všem firmám, které zřizuje město. Tak vlastně se mu podařilo jako vyvolat situaci, že se do toho postupně ty úřady, které mají zájem o otevřená data a mají zájem je publikovat, se do něj postupně připojují. Vlastně on tím odboural tu jako největší, nebo možná ne největší, ale jako rozhodně tu první výmluvu, pokud teda jako nechce přímo ten úřad jako říct, my žádný otevřený data publikovat nebudem, protože nechcem, tak pokud jako aspoň se tváří, že chce, tak jako další výmluva je, že to prostě stojí peníze, že to jakoby je technicky náročný a tak. A vlastně tenhle ten katalog tím, že jakoby vytvořil to prostředí pro publikování všem těm 54 nebo kolika městským částem a dalším organizacím, tak jakoby tuhle tu výmluvu jim tak trošku vyrazil z ruky. Což má za následek zaprvé tady to číslo 155, že už jakoby po těch 4 měsících je ten počet těch datasetů jako ne ještě dvojnásobný, ale prostě jako narůstá to. Narůstá to velice průběžně, pozvolna a připojují se tam pořád další a další organizace. I díky tomu už teď je dopravní podnik, který je taková jako jedna, nebo teďko už není, ale jako je vnímán jako taková jedna žába na prameni, co se týče nějakého jako lepšího přístupu k informacím. Je tam hlavní město Praha, je tam několik městských částí, jsou tam i nějaká jako uživatelská data o OpenCard a tak dále, technická správa komunikací. Zoo Praha, můžete se podívat, jaký má zvířata Zoo Praha třeba a tak. Tak vlastně jakoby velmi chytře a jednoduše se mu podařilo dosáhnout toho, že ta otevřená data na úrovni Prahy jakoby velmi se rozvíjí. A jako já na to rád poukazuju, protože těch statutárních měst je víc a myslím si, že kdyby to takhle udělala všechna statutární města, tak bychom měli jako vlastně jakoby velký vzestup na tom open datovém poli. Tohle je takový jako příklad, že vlastně by z toho člověk jako mohl mít radost, ale spíš nemá. Jo. To jsou otevřená data Národního parku Šumava. Došlo totiž k tomu, že když ministerstvo financí spustilo svůj open datový katalog někdy v únoru loňského roku, tak to mělo strašně pozitivní mediální odezvu, což se strašně líbilo samozřejmě ministrovi financí, který nakázal všem svým rezortům, aby taky jakoby publikovali svá otevřená data a oni to udělali, ale bohužel pan ministr financí jakoby vnímá ta otevřená data hlavně jako faktury a smlouvy těch jednotlivých úřadů. On to jakoby vnímá jako prostě ten nástroj kontroly a tady se dostávám jakoby k tomu druhému velkému problému, jak jsem zmiňoval, že máme takový dva, jeden jakoby je to chápání toho veřejný versus otevřený a ten druhý je, co to vlastně má být za data. Otevřená data prostě nejsou data, která mají sloužit ke kontrolování fungování veřejné správy. Samozřejmě slouží i k němu, pokud jsou to jako data, která se k tomu dají použít, ale to, co je mnohem zajímavější, jsou právě třeba ty mapové podklady, třeba ty informace o nějakých jako meteo měřeních, dopravní informace a tak dále.
o lécích třeba, ze zdravotnictví. To jakoby jsou všechno věci, které mají nedozírné důsledky pro ty jednotlivé sektory toho biznesu. Jako třeba léková vyhláška, prostě kontrola nad tím, co jsou a nejsou použitelné léky. To prostě jakoby má v podstatě jedna firma, která dodává jakoby takovou nějakou aplikaci, v podstatě Excelovou tabulku za hrozný prachy do všech nemocnic, jenom kvůli tomu, že vlastně ta data nejsou přístupná veřejně. A jako otevřená data, ani veřejně v tomhle případě. Takže nejsou to jakoby primárně data, která mají sloužit ke kontrole, a proto na to ukazuju jakoby na takový příklad, prostě, který vlastně není úplně jako ideální. Na druhou stranu je to aspoň nějaká snaha na straně toho Národního parku Šumava. A proč jako rád ukazuju tohleto, že Národní park Šumava má ta otevřená data, tak to je proto, že tam jako si myslím, že jsou jako obrovské příležitosti, jo? Že vlastně i v těch fakturách, pokud člověk jako zná to prostředí, tak z nich může jako vytěžit poměrně značné množství informací. A já jakoby o tom Národním parku Šumava mluvím z toho důvodu, že mě nejsem žádným jako velkým ekologickým aktivistou, ale jakoby nějak mě na srdci leží jako osud Šumavy, prostě jako teďka už se o ní tolik nebojuje jako dřív. Ale vlastně mám pocit, že třeba z těch dat by se dalo jako taky vytvořit jako nějaký docela hezký přehled o tom, jak se na Šumavě těží, co se tam těží, kdo tam těží. Ty věci, které jakoby vždycky vstupují do těch debat o tom, jak má být vůbec Šumava a její příroda chráněná, jo? Tak jako to chci také ukázat, že vlastně ta data mají obecně třeba jako tenhle ten jakoby jeden směr, jenom se dívat na to, jak hospodaří Národní park Šumava, ale vlastně to není jakoby vůbec to nejzajímavější. A to zajímavější, se vracím k tomu, že to využití nejlepší může najít někdo jiný. To zajímavější prostě může jakoby být jenom jako v tom, že někdo se na to nepodívá takhle, ale podívá se na to takhle, prostě o 90 stupňů jiného úhlu pohledu, a najde v těch datech něco, co tam vlastně nikdo jiný nemůže vidět, protože tu situaci nezná. Teď už budou ty obrázky využití otevřených dat včera. Jak jsem říkal, je tady jakoby nějakých 30 nebo případně 50 subjektů, které publikují nějaká otevřená data. Řada z nich jsou ty, které publikují třeba jenom ty faktury a smlouvy, nebo publikují nějaké nesmysly, jako to prostě se můžete podívat. A je jako poměrně málo těch, které publikují nějaká opravdu jako zajímavá data. Nicméně jsou už docela jako hezké příklady toho, co se dá s těmi otevřenými daty dělat, a jako myslím si, že co jako vlastně některým z těch aplikací chybí, tak je spíš nějaký jako lepší marketing pro to, aby byly jako používány častěji. A ten první příklad, tak to jsou to je vlastně nahlédnutí do toho, jak volí a pracují europoslanci v Evropském parlamentu. Pro evropskou debatu jako, myslím, na české úrovni jako, myslím, velmi zajímavá věc v tom smyslu, že my jsme si vytvořili jako velmi negativní vztah k Evropské unii, že jo, tady jako obecně jako společnost prostě, a máme pocit, že ten parlament je úplně na nic. Máme tam nějaké velké kritiky, máme tam taky nějaké jako, řekněme, lidi, kteří slibovali, že tam jako něco změní. A když se podíváte třeba tady na někdejšího zdejšího pedagoga Jana Kellera, jak jako on pracuje v Evropském parlamentu, tak to je jako jedna červená vedle druhé, jo, což je docela překvápko. Tady má ještě nějakýho lepšího, jako Jakub Kohlíček, Jeroný Kohlíček. A třeba jakoby Petr Mach, který tam někde je dole, ten je taky hrozně zajímavý, protože na něm je vidět, že on strašně moc mluví. On má prostě 332 vystoupení na plenárním zasedání. On jako opravdu tam jako jel, přišel, a vlastně jako si myslím, že to dává skvělou zprávu o něm jako a o tom jeho politickém programu, jo, že on ho jako opravdu plní vlastně. On prostě přišel zbořit Evropskou unii, takže on prostě jakoby nic konstruktivního pro ní jako nedělá. Nepřichází s žádnými jako návrhy, nepodílí se prostě na tý jako zákon, jako tvorbě legislativní a tak. On tam prostě jenom jako dochází, prudí prostě, staví se jakoby do role toho kritika té Evropské unie a jakoby vlastně sbírá prostě potom jakoby ty body tady pro ty český média. Je to strašně jako zajímavý pohled vlastně na to.
Ukazuju na to proto, že za prvý teda je to jako něco, co nám umožňuje trošičku se podívat do Evropské unie, do toho parlamentu, ve kterým jako, kterýmu jako nedáváme žádnou váhu. A vlastně nevíme, co se tam děje, tak jako aspoň můžeme takhle jakoby získat trošku nějakou zpětnou vazbu o tom, jako jestli tam někdo něco dělá a co tam dělá. A ten druhý důvod taky je, že když jsem mluvil o té standardizaci, samozřejmě se taky uvažuje o tom, že by se ve formě otevřených dat publikovala hlasování v českém parlamentu a že by se publikovala data i z jednotlivých zastupitelstev. A představte si, že byste takovouhle tabulku měli za zastupitelstva města a obce, ve který žijete. Jo, to byste prostě najednou mohli třeba mnohem jako informovaněji volit, jenom díky tomu, že něco takového vznikne. Nebo byste mohli prostě, pokud žijete v nějakém menším městě, se prostě jako tady jako jednoduše rychle podívat, nemáte čas studovat zápisy ze všech zastupitelstev, ale ve chvíli, kdy vám to někdo schrne v takovéhle grafice, která ještě třeba je nějak interaktivní, tak prostě najednou vlastně se jako ten čas, který potřebujete k tomu, abyste si udělali poměrně jako strukturovaný a kvalifikovaný názor na tom, jak funguje zastupitelstvo vaší obce, tak prostě místo hodin potřebujete jako minuty, což je prostě úplně skvělý. Supervizor. Já jsem říkal, že jakoby to není o té kontrole, jo. Ale samozřejmě, pokud se na to díváte jako z pohledu toho, co je v současné době jako dostupné, což jsou prostě věci zdánlivě neškodné, a neškodné neznamená, že by se díky nim dalo něco ukázat, ale že se díky nim jakoby neutne nějaký tok peněz, nebo jakoby, že se díky nim nedají vydělávat peníze. Tak ty zdánlivě neškodné věci jsou ty, které jakoby především využívají nějaký jako lidi, kteří mají jako tendenci nahlížet kontrolně do nějakých činností. Takže bohužel jakoby ty příklady toho jako skvělý vyhledávač dopravního spojení postavený na otevřených datech, nebo něco, co usnadňuje život vozíčkářům, protože prostě jako víme, kde jakoby jsou ty kde jsou zvýšené obrubníky a kde ne, kudy vedou jako nejlepší cesty, tak tyhle ty věci prostě nejsou, protože ty data nejsou. A jako data, skrze který lze jako dělat nějakou kontrolu, navíc tam jsou ty nejmotivovanější lidi, protože ty nemají tu finanční motivaci, ale to jako umožňuje do něčeho nahlídnout, tak ty jako i s tím málem dokáže něco vytvořit. A supervizor, to je taková jako bílá vrána, že vlastně tuhle jako kontrolu přímo podporuje ministerstvo financí. Tahle je aplikace, která vyhrála minulý rok v soutěži Společně otevíráme data. První místo, což prostě my jsme jako museli dát ministerstvu financí cenu. To je jako bolestné, ale oni si to prostě zasloužili. To jsou vlastně jednotlivé faktury vyplacené ministerstvem financí v loňském roce. Proč to taky stojí za zmínku, je, že to vytvořilo opravdu ministerstvo financí, jenom lidi z ministerstva financí vytvořili to v rámci svého pracovního času. Není to prostě nějaká jako mega zakázka na nějaký informační systém, ale normálně ty lidi to tam jako vyrobili. A protože to tam vyrobili, tak ještě navíc to potom jako publikovali v open source, takže tuhle aplikaci může vlastně každý jako použít. A pokud jako nějaký úřad publikuje faktury, tak je možný už díky tomuhle z tomu po něm vlastně dneska chtít, aby jako třeba na to nasadil ještě takovouhle další službu, že si je bude možný prohlížet. A co druhý je na to zajímavý, že já mám rád tohle, jo, 1,5 milionu pan Marek Hlavica. Nic proti němu, ale to je 1,5 milionu za loňský rok za to, že dělal nějakou jako poradenskou činnost ke komunikaci mediálnímu prodávání elektronické evidence tržeb. Jo. Já myslím, že jako si pamatujete, aspoň trošku, ať vás to třeba nezajímá, tak tomu se uniknout nedalo, jestli prostě jakoby ministerstvo financí a ministr Babiš něco jako mediálně prohrál v minulém roce, politickýho skutečně, tak jakoby to je elektronická evidence tržeb. Ten jsem skončil prostě úplně jako neprodal to prostě té veřejnosti. A ještě zaplatil 1,5 milionu nějaký firmě, která mu s tím pomáhala, a přestože jí zaplatil 1,5 milionu, tak to neprodal. Žádný médium se toho nechytlo. Opozice ho ostřelovala, kudy mohla prostě, za EET. Ale nikdo, přestože tohle bylo dostupný, a je to veřejně známý, že to je dostupný,
tak nikdo prostě tenhle ten argument nepoužil. Já to říkám kvůli tomu, že je jakoby obrovský strach samozřejmě mezi těma úřadama publikovat nějaké informace, protože mají pocit, že se na něco přijde, že se to nějakým způsobem použije, aby je to znevýhodnilo a tak. Zatím neznáme příklad, že by se to jako dělo. Trošičku se to děje v případě Ministerstva spravedlnosti a nějakých tam faktur. Ale je to věc, která je skutečně jako sporná, kde i to ministerstvo to nějakým způsobem jako uznává. Ale to, že by prostě někdo jako vytáhnul nějakou fakturu a začal si někoho jako mlátit po hlavě, co si to dovoluje, to se prostě jako neděje. Jo, tak proto to jako říkám, že vlastně i tahle ta obava, to je prostě všechno, jako vy vycházíte nějaký takový jako ontologický strach z toho jako otevření té skříně, kterou jako hájím vlastním tělem. Prostě to jako ty úřady mají strašně v sobě hluboko zarytý. Dokonce se to nestalo ani přesto, že to ministerstvo financí bylo tak jako odvážné. Já jsem se strašně bál o ně, protože jsem věděl dopředu, že to jako takhle budou dělat. A bál jsem se, co to spustí. Dokonce se ani nestrhla žádná bouře, přestože každou tu fakturu je možný sdílet na Facebooku a na Twitteru. Já jsem prostě jako čekal, že tam někdo najde předraženou rekonstrukci nějakého záchodu na ministerstvu financí a prostě to pojede Facebookem a Twitterem, jako co se na to ministerstvu financí zbláznilo, jako jaký vyhazují vzpoura instalatérů proti tomu, jako jak předražuje prostě ministerstvo financí rekonstrukce záchodu. Nic takového se nestalo. Prostě ten jakoby kontrolní potenciál je velký v tom, že se na to lidi jako můžou podívat. A ten výsledek tý jako prvotní kontroly je, že se vlastně nic strašného neděje. Nenajde se tam jako věc, která by jako vyvolávala nějaký takovýhle bouře. Jo. Prostě normálně vlastně se akorát díky tomu zjistí, že to ministerstvo nějak jako celkem normálně hospodaří. I ten 1,5 milionu, to už jako, to jsem říkal, to je jako konstrukce nějaká mediální. Oni na to mají vlastně právo jako samozřejmě se snažit obhájit to, co dělají. Takže vlastně jako by se neděje nic úplně hroznýho, ani to jako nikdo nezneužívá. A ty lidi z ministerstva financí říkají takovou jako hezkou historku, že asi po 3 měsících, co měli publikovaný ty faktury, tak si tím jen tak jako někdo z nich brouzdal a najednou si říká, doprčic, tak teď jsem objevil jako ten úplně zásadní průšvih, protože za nějaký jazykový kurz, který měl stát asi 15 tisíc korun, tak tam prostě bylo asi 180 milionů nebo něco takového. Říkali si, tak tady jako tady utekly ty peníze prostě a to bude ten průšvih. No ale pak zjistili, že jenom jako špatně to přepsali a že jakoby do počtu jednotek napsali variabilní symbol, takže to vynásobili nějakým prostě jako obrovským číslem, což měli v účetnictví špatně, jo? Jakože to byl opravdu vlastně, to měl jako špatně účetně. Nikdo si toho nevšiml, nikoho to jakoby neurazilo, prostě oni si to tam našli a díky tomu, že to měli takhle jako přehledně před očima, tak jakoby mohli tu chybu odhalit. To je prostě obrovský benefit otevřených dát, který vlastně se jako hodí každému tomu úřadu, že prostě díky tomu jako vnáší pořádek do svých věcí. A skutečně jako by ta zkušenost je taková, že když už někdo něco najde, já jsem se na to ptal i jako nějakých těch zahraničních jako tady kapitánů prosazování otevřených dát a vlastně jako všichni říkají to též. Prostě chyby se jako stanou a většinou na ně lidi upozorní, jako že by vznikl nějaký skandál kvůli tomu, to se prostě jako neděje, protože samotný to publikování otevřených dat je jako velmi pozitivní a vstřícný krok. A vlastně, když jakoby to ten úřad udělá, tak není už tak jednoduchý jakoby k němu přistupovat tak nepřátelsky, jo, když prostě nastaví hruď takhle jako to ministerstvo financí třeba. A jenom, byste věděli, 17.07, kolik máme času teda ještě? 15 minut. Budete chtít nějaký jako závěrečný prostor na dotazy, nebo opravdu tak jenom jako budete, jo, tak to uděláme jako strašně rychle. Jenom ukážu jako rychle ještě ty aplikace, co vlastně jako by můžou ukázat. Tohle je třeba aplikace, která pracuje s informacemi o zdrojích, o velkých zdrojích znečištění, které jsou nějakým způsobem dostupné díky ministerstvu životního prostředí, myslím. A jsou to vlastně ty registrované, povinně registrované zdroje znečištění. Takhle, když se na tu mapu podíváte, tak jako myslím, že to je hezká zpráva sama o sobě, kolik máme jako zdrojů znečištění. Člověk se musí minimálně trošičku jako vyděsit. Hey Babe Brnem, to možná znáte. Znáte to? Tuhle aplikaci? Ne? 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 Kdo ji zná?
Jeden. No, tak to je... já mám tuhle aplikaci rád, byť má jako spoustu různých, různých jako takových dětských nemocí, bych řekl, ale ona docela jako plasticky popisuje dění v Brně z pohledu nějak jako životního prostředí a dopravy a tak. A na ní jako je hezký to, že ona vlastně ukazuje věci, které se jako často snaží ukazovat i města ve svých aplikacích. No, jako dostupnost, dopravní situace, cyklodoprava, ovzduší, nějakou možnost komunikace, to chce to změnu s tím úřadem. Ale ona všechny tyhle ty věci staví jako na první místo, takže vy vlastně jako máte tady takový zrcadlo těm aplikacím městským, nevím, jestli jako máte třeba nějakou jako vaše město, nějakou mobilní aplikaci, já mám jako v Praze, máme mobilní aplikaci, já jsem si ji stáhnul a vlastně člověk, než se prokouše k tomuhle z tomu, tak to vzdá, protože to město má především jako potřebu nacpat jako mě spoustu informací, které mě nezajímají. A tohle to staví až jakoby na druhou kolej. A vlastně tady je hezký, že ta aplikace to dělá jako obráceně tak a vlastně jako já to vnímám jako i takový zdroj inspirace pro ty města, který prostě jako by se měli naučit, pokud už něco takového mají potřebu tvořit, tak aby to dělali způsobem, který třeba jako bude víc, aby si uvědomili, že ta jejich jako primární role je těm občanům pomáhat a ne jakoby prostě je chytat do pasti, ve který se mě pak podaří jako jim vnutit nějakou informaci o tom, jako jak jsme, nevím, někde spravili dětský hřiště třeba nebo tak. A za evropský peníze. A tohle je taky jakoby hezká aplikace, tu ukazuju zase s ohledem na to, co jsem říkal, že jakoby to využití najde někdo jiný. Tohle je úplně krásný příklad toho jako stočení toho úhlu pohledu. To, co vidíte, ona ta mapa teď přechází na doménu mapasamosprávy.cz a bude to na celý Česko. Ale to, co jako vidíte, tak je vlastně... tak jsou nejrůznější dokumenty, které publikuje město Brno na úřední desce. Rozhodnutí, záměry, prodeje a takové věci. Vlastně jakoby všechno to, o čem rozhoduje zastupitelstvo. Ten člověk, který to vytvořil kvůli tomu, že si chtěl koupit garáž a nevěděl, jak se má dozvědět, prostě jako kde... Nechtěl každý den se koukat na úřední desku, jestli tam náhodou nevisí jako nabídka na tu garáž konkrétní, o kterou měl zájem, no, pronajmout zahrádku se chtěl. A uvědomil si u toho, že vlastně veškerý rozhodování zastupitelstva, nebo spíše jakoby veškerý takovýto rozhodování zastupitelstva, který potenciálně může člověka, který žije ve městě, zajímat a který může potenciálně ovlivňovat jeho život, tak souvisí nějak s fyzickým prostorem. A v momentě, kdy jako souvisí s fyzickým prostorem, tak vždycky uvádí nějakou adresu nebo nějaký parcelní číslo. Takže vlastně jakýkoliv, ne jakýkoliv, ale jakoby velká většina rozhodnutí, která ten úřad činí, tak je jakoby zanesitelná na mapu. To je prostě úplně jako geniální myšlenka, protože když jako pokud někdo jste zastupitelem nebo se někdy chcete podívat na to, jako o čem jedná zastupitelstvo, tak má na jednom zastupitelstvu tam těch jako 300 bodů, což je prostě 300 nějakých smluv o pronájmu nějakého kousku pozemku třeba. To je prostě není v lidských silách tohle to učíst, ale vlastně tuhle věc jednu, to je jako ty stovky stran můžete jakoby rázem mít před očima najednou na mapě a víte minimálně, že v oblastích, ve kterých jako vy máte nějaký zájem, který vás zajímají, tak prostě vidíte, jestli se tam něco děje nebo neděje. Strašně moc to jakoby usnadňuje vlastně orientaci a i jakoby první reakce ze strany zastupitelstev a to je zase o tom jako úklidu, o tom jako zpřehlednění pro ně, to kvituje a říkají, my bychom takhle chtěli jakoby vlastně dostávat podklady na zastupitelstvo. Oni mají ke každému tomu bodu, mají prostě snímek z katastrální mapy okopírovaný, všichni to dostávají na papíře, ale kdo se tím bude jako prohrabávat? Tady by to měli všechno vlastně po ruce hned. Jo, tak to je takový jako hezký příklad toho, kde toho, jak jakoby dokáže ten úhel pohledu strašně moc jako některé věci nebo obsahy jako otevřít nebo rozšířit.
Justinian, to je taková ještě jakoby hezký, takový hezký příklad toho, vlastně nevím, jestli tady jste někdo jako studenti práv nebo právníci. Jedno. Každopádně je to tak, že prostě v Česku vlastně má jako monopol na publikování dat, tedy publikování zákonů, prostě mají nějaký společnosti, ten jakoby nejrozšířenější je ASPI, takový jako právnický program, který obsahuje všechny aktualizace, novelizace, judikáty a takovéhle věci. A přitom spousta těch věcí je dostupná na internetu v nějaké podobě. A tady ta aplikace Justinian, zákony pro lidi možná znáte, to je takový jako základ toho trošku. Tak Justinian vlastně tuhle věc dělá na základě otevřených zdrojů, na základě těch jako veřejně přístupných. Není to klasická open datová aplikace, ale je to prostě ta ukázka toho, co to může vlastně přinést. V momentě, kdy prostě jsou zákony, rozhodnutí soudu, všechny tyhle ty věci jsou z povahy, jako z ústavní povahy veřejné dokumenty. To je to, o čem jsem jako mluvil před, když jsem říkal, že nejsem ústavní právník, ale vlastně jakoby vy máte právo znát soudní rozhodnutí, máte právo znát judikáty, můžete si je vyžádat, máte právo znát zákony. Ale vlastně to, jak publikuje stát zákony, stát publikuje zákony v té sbírce, což je to PDF-ko, a tím prostě jakoby on vyřeší publikování zákonů. To jakoby není úplně jako ideální dostupnost, minimálně v tom smyslu, že prostě jako vám nezbývá fakt nic jiného, než si ten papír vzít a jako přečíst a podtrhávat si v něm, vytisknout. A postupně vznikají jakoby služby, které vlastně tyhle ty nemoci jako toho publikování nahrazují. Jsou to přesně zákony pro lidi, jsou to otevřené oči ústavního soudu a nejvyššího soudu, který publikují už ty judikáty v strojově čitelné podobě a tak dále. A vlastně z těch zdrojů se jakoby postupně daří jako vytvářet nástroj, který jakoby je konkurenceschopný tomu ASPI. A ukazuje, že vlastně ten stav, kdy prostě jakoby někdo vám dodává nějakou službu jenom proto, že prostě má nějakou exkluzivní smlouvu jako se SEFTem, který jako vytváří prostě ty sbírky. Takže to je vlastně úplně jako absurdní stav, že prostě tomu konkrétnímu provozovateli jako té služby je jakoby dána úplně jako nesmyslná, neopodstatněná výhoda, protože nikdo jiný takovouhle smlouvu uzavřít s tím poskytovatelem těch zákonů nemůže. Prostě jenom jeden. Proč to je zrovna on? Proč to musí být někdo? Jo. Tak to je jenom taková jako další ukázka. A to už nebudeme řešit. Pojďme na dotazy, ať máte nějaký čas trošičku. Tohle je to už jenom takový jakoby náhled. Se můžete pak podívat na porovnání České republiky, na Open Data Index a Open Data Barometer, ze kterých vyplývá, že jsme 21. podle jednoho hodnocení, 26. nebo 27. podle druhého hodnocení v nějakém rankingu zemí, které něco dělají v oblasti otevřených dat. Tak. Děkuji. Máte nějaké otázky? Počkat. Prosím. Ne? Aha, jasně, jasně. Vy jste zmiňoval, že některé ministerstva si zaslouží jako určitou pochvalu za to, že zveřejňují data, nebo některá data. Stalo se nebo stává se, že je účelově, že otevřená data účelově využívají ke své propagaci. Zmiňoval jste třeba tu aplikaci, ale to asi nejsou otevřené data úplně. Nebo k účelové selekci některých typů dat, na jejich základě poukazují na to, jak dobře hospodaří tady a tamhle, ale zároveň zastiňují třeba fakt, že naprosto špatně hospodaří někde jinde, nebo nějaký jako velmi jako selektivní selekci informací. No, na to se dá říct ano i ne. Ano, nebo nejdřív ne. Ne v tom smyslu, že když se prostě třeba ministerstvo financí jako rozhodne publikovat ty faktury svoje nebo jako nějaký úřad, tak jakoby musí publikovat všechny. Nebo nemusí samozřejmě, ale ono se na to jako většinou přijde. Jo. Jsou případy třeba s registrem smluv ze Slovenska, že se přišlo na tom, že tam některé úřady nepublikovaly nějaké smlouvy, které měly. A ono to totiž jako
to souvisí zase s tou jakoby bohatostí datovou, jako ve chvíli, kdy máte závěrečný účet té instituce a máte faktury, prostě ve chvíli, kdy všechno tohle je dostupné v otevřeném formátu, tak už vlastně ta kontrola toho, jestli všechno přiznali nebo nepřiznali, je poměrně snadná. Takže jakoby, nemůžu říct, že tam jakoby všechno nepublikujou, teda publikují všechno v tuhle chvíli, ale jakoby minimálně, pokud něco takového se děje, tak je to spíš taková jakoby dětská nemoc toho systému, než jako, že by to bylo do budoucna jako nějaký velký riziko. Na druhou stranu, ta selekce tam prostě probíhá jako ze strany těch úřadů. A ne v tom smyslu, že by jako vybírali jednotlivý údaje z nějakého datasetu, ale vybírají si, jaký datasety budou publikovat. Klasicky zase u těch faktur, aby jsme jako se drželi tohohle z toho, nebo tam je to jako hezky vidět, tak vlastně zatím většina těch institucí, které publikují faktury, tak tam nepublikuje IČA těch dodavatelských subjektů. To IČO a vzhledem k tomu, že jakoby každý ten prostě účetní jako nějakým způsobem to zapisuje, tak vlastně ty data se stávají tak trošku jako neporovnatelnýma. V momentě, kdy tam je to IČO, tak máte prostě jako unikátní identifikátor toho subjektu a když si představíte, že by byl jakoby dostupný obchodní rejstřík nebo ARES ještě lépe, ve kterém jako kromě toho, že jsou tam ty subjekty právní, tak jsou tam i jednotlivé živnosti, tak vlastně by vznikl jako velmi hezký jako balík dat, který by umožňoval určitě velice rychle prostřednictvím nějaký služby, která by vznikla, se podívat na to, jak jsou třeba jakoby propojený jednotlivý právnický osoby nebo nějaký subjekty okolo nějakých jako ministerstev nebo nějakých penězotoků, což nemusí jako nutně zase znamenat nic špatného. Nicméně, třeba jako v případě té nekonečné debaty o tom, jako, jak prostě jako se tady zase, držme se, ministerstvo financí jako narostlo množství dotací Agrofertu a jako odpuštění daní současně. Takovýchhle věcí je určitě mnohem víc, ale nelze na ně přijít nakukováním do jednotlivých faktur, lze na ně přijít jenom jako prostřednictvím nějaký jako souhrnní analýzy těch dát. Takže určitě si vybírají a ten nemusí to být jako nutně snaha něco zakrýt. Oni si taky vybírají, protože to je jako částečně to jako souvisí s odvahou a částečně to souvisí ale prostě s tím, že jako většina těch institucí, co chce publikovat otevřená data, tak prostě jde tou cestou, že jako od někud musí začít. Takže jakoby bere prostě ty věci, které jsou nejjednodušší, které mají v podstatě přechystaný. Určitě ten další vývoj bude ten, že přesně jako jsou, jako jsem ukazoval tady ten majetek na té Praze 6 a na tom ministerstvu školství, že jakoby nejdřív vlastně budou ty instituce překlápět do otevřených dat ty informace, které už někde jinde na internetu mají, jenom je nemají v tom formátu a teprve potom budou třeba přicházet s nějakýma dalšíma. Pokud tam nebude nějaký jako silný požadavek ze strany veřejnosti, aby třeba něco zpřístupnili, jako, který to jako vynutí. Stačí takovou odpověď? Určitě, to je dost zajímavý, že vlastně platí, že mluvíme se o otevřených datech, ale vždycky záleží na tom, do jaké míry vlastně otevřená, že i když zveřejní ty smlouvy, tak ne všechno se z toho vlastně dá dohledat. A teoreticky je tam teda spousta prostoru i pro jako třetí strany, které potom můžou vytvořit aplikace nebo pak se zabývat tou analýzou, co chybí nebo jak ty informace propojit. Určitě. To se jako určitě děje, jakoby zrovna ty IČA, to je věc, na kterou jako opakovaně těch několik aktivistů, který zajímají ty smlouvy, tak prostě teda ty faktury, tak samozřejmě jakoby na to ukazují. U těch smluv je to trošku jako jednodušší v tom, že nebavíme o open datech, protože jakoby vlastně není ještě ten zákon schválen a neví se, jestli jako registr smluv bude povinný, nebo jakoby ty smlouvy zveřejněné na internetu, jestli budou povinným datasetem v rámci otevřených dat, ale jakoby ta situace je taková, že registr smluv, ten zákon prošel prostě s tím, že jakoby přiřknul nějaký jako čtyři povinné atributy té smlouvy, které musí být publikovaný v tom registru a vlastně ti, kdo jako nejvíc prosazovali registr smluv, ti, kdo už mají tu zkušenost, protože ty smlouvy publikovali předtím, tak ty publikují mnohem víc těch informací. Takže vlastně ty jsou jako naštvaný, protože tady vzniká něco, co je z jejich pohledu úplně nedostatečný a jako tak to prostě je. Na druhou stranu jakoby každý ten úřad si tím jako řekněme tak jako vytváří nějakou vizitku o tom, jak moc vážně to myslí, protože
může prostě si vzít za vzor jeden jakoby ten plnohodnotný dataset, anebo si může vzít prostě jít tou cestou nejmenšího odporu a jako vzniká ti minimálně prostor na to vlastně chtít potom úřadu něco dalšího, protože už jsou tady nějaký, kteří to udělali. V tom je mimochodem krása toho pražského katalogu, kde si myslím, že to nebude trvat dlouho a vlastně na základě toho jakoby budou vznášeny požadavky na další městské části, aby publikovali data, které už jiný městské části zpřístupnili. Tak. Máte nějaké další dotazy? Dobře. Tak doufám, že to znamená, že jsem vám řekl všechno, co jste potřebovali vědět a děkuji vám, že jste tady takto vydrželi se mnou a držím vám palce ve vašem studiu. A